Tak to zapnij. Číslo 29, to je mají stroje, mám přístav podobné. Číslo 10, to mají pro data 450, odčená, zdraví a Rubino. A číslo 6. Máme to jasné. Lukáš selhal mu stroj, tudíž se nebude ukázet, on se tudí to hodniště. Takže tady vidíte rozhodku.
Tak. Dvě překážky, to a to. Já jsem mám problém. Čo? Potom druhé kolky. Děkuji.